jsou to už 4 roky, kdy se na počest tragicky zesnulého Karla Petera pořádá soutěž v požárním útoku. Záběry na fotbalové hřiště dokazují, že letos došlo ke změně lokace. Soutěž se bude konat v pěkném prostředí fotbalového areálu. Čekáme na další příjezdové družstva, které by měly přijet. Začínáme ve 2 hodiny. Jsme na novém působišti, kde vlastně letos poprvé to máme na fotbalovém hřišti. Vždycky jsme to měli za obcí. Jsme rádi, že to tady můžeme mít, protože ty prostory tady jsou pro nás lepší. Přes veškerou snahu o co největší propagaci této soutěže a přes pečlivou přípravu všech soutěžních náležitostí nakonec do Horních Bludovic nezavítalo ani jedno přespolní družstvo. Nedá se nic dělat, místní hasiči si budou muset vystačit sami. Já vás vítám na dnešní soutěži, milí závodníci. Účast není hojná, ale předvedeme aspoň veřejnosti, jak jsme připraveni. Po tomto úvodním nástupu se bez dlouhých caviků začalo soutěžit. První se na start postavilo družstvo ženy. Ženy se předvedly časem 24:41. Mezitím se ovšem poněkud pokazilo počasí, začalo poměrně hustě pršet. Možná i to byl jeden z důvodů, proč na memoriál nepřijelo žádné soutěžní družstvo. Na svůj start se pečlivě připravuje družstvo muži. Výsledný čas 23 sekund a 83 setin byl pouze o 0,5 sekundy lepší než čas ženského družstva. Co na to říká Jiří Bernady? No, bylo to trošku vlhký, ale dobrý. A čas, spokojen? Nejsme spokojeni. Na tréninku to vypadá vždycky líp. No. Mezitím se pořádně rozpršelo, ale přesto proběhly další 2 soutěžní pokusy. Smíšené družstvo mělo čas 25:09 a družstvo muží B dosáhlo času 24:14. V letošním roce náš sbor slaví 110. výročí založení a tak jsme si prostě všechny členy našeho sboru nechali udělat takovéto pamětní medaile. Na letošním ročníku memoriálu Karla Petera jsou tady i jeho rodiče a tak se tady tato krásná medaile dostane do jejich rukou při vyhlášení vlastně výsledku soutěže. Vyhlášení výsledku proběhlo ve stanu a bylo zcela v režii domácích. Je pěkné, že i přes nepřízeň počasí a přes nezájem okolních sborů to místní hasiči nezabalili, ale naopak srdnatě bojovali a při svém soutěžení si vzpomněli na svého kolegu a kamaráda Karlíka Petera. Jsem velice rád, že místní hasičské sdružení dodržuje tuto tradici, memoriál mého syna Karla Petra. Samozřejmě jsem na něho hodně hrdý, protože byl hodně oblíben mezi lidma. A myslím si, že tato tradice bude pokračovat i nadále. Tato dnešní akce je věnována vlastně Karlíku Petrovi, memoriál. Dovolte, abych vám předala ke 110 letům. To medaily. Já vám děkuji.